Takže, vážení diváci, já vás vítám u dalšího videa z našeho lets play na hru Factorio. Minulým dílem jsme dělali nějaký karavin, já už to ani pořád nepamatuju. Každopádně, potom jsem chvilku hrál, protože jsem si potřeboval vytvořit něco, co tady můžete vidět podle mapy. Takže jsem musel trošku hrát za kamerou, protože se jsem tady plánoval asi dvě hodiny, fakt se nevěděl, jak na to. Nakonec jsem to nějak udělal, už se mi to nechtělo bořit. Takže, vážení a milí, představím vám hlavní úzel... našeho železničního systému. Jo, dneska budeme dělat železnice a vláčky. Funguje to, hnedka vám to řeknu, na jakým principu to funguje a je to docela. je to složitější trošku, takže. Takže tak, jinak, stál jsem si nový mod, vlastně dva nové mody. Jeden je warehouse, což je skladiště, což je takováhle kurva velká truhla. A další věc, která je tady nová, tak je možnost, vlastně tři jsou nový. Je tady biofarma, což jsem si stáhl, díky čemu už budu moct dělat stromy. To si dneska ukážeme. Plus, vlastně ještě další jsem si stáhl, <laughs> Plus, lepší elektrický pece, protože tady tahle vlastně je rychlejší, má rychlost výroby 3 pak jsem si stáhl ještě landfill, co znamená, že můžeme dělat že můžeme vlastně když je tady třeba voda, tak to můžeme vzít a celý to zaházet, takže tam žádná voda už nebude takže to, to určitě využiju a ještě něco jsem si stáhl už myslím, že ne pocitím, že na nejsem jistý uh, jo, ještě toto uh, speciální silový pole na naše <laughs> prostě na naše ploty nebo zdi nebo jak to říct. Takže jo, jinak tenhle díl a stejně jako asi možná i ty další není ve Full HD, protože prostě nevím proč, nejde mi to nastavit. Nejde to prostě, kdyby, kdyby vývo vývojáři prostě do hry dali možnost si vybrat nějaký rozlišení a nebylo to prostě normálně jak to teďka je, tak by to bylo super, ale není to tam, takže já s tím zhradělám, prostě já teďka hraju na Full HD, ale zase video prostě se nahrává na vodost menší, takže bohužel bude v HD. Tak, teď se přesuneme tady k tomu, co tady vidíte. Takhle bude vypadat uh, jedna, jedna stanice. Jo, takhle. Uh, tady tohle tady je, nevím proč, ale je to tady. Já už vím proč. Uh, takže, funguje to na jednoduchým principu. Uh, tady naložím, naložím nějaký matroš, tak. Takže uh, funguje to na jednoduchý principu. Vlak přijede, udělá otočku a zastaví zastávce. Uh, zastávce, ty tady mám nastavený, ty se potom přenastavíme po případě. Uh, přijede, zastaví. Tady bude 30 vteřin, stejně jako v té druhé. Mezi tím náklad, co se přivezl, vyloží tyhle rychlé překladače semka na tenhle pás. Z toho pásu se to všechno přesuje do skladiště, znamená všechny materiál půjde sem, Odkud po případě potom budeme provádět export za pomoci dvou děr, které uděláme i v těchto místech. A potom tomhle pásu ga přivádí e, palivo pro vlak. Následně to tady je energeticky nezávislý na ostatních okol, na okolních... E, ...okolních... ...v nějakých, nevím jak to, to, várná, nevím, jak to nazvat. Takže tady má dva solární panely, pět e, baterií a nějaký světla na noc. Plus k tomu tady mám hozenou turetu, kdyby po případě chtěli na nás útočit, což snad doufám nebude. Tak, teďka tady se mi trošku zaseklo, že tady došlo palivo. Takže musíme tam šoupnout palivo. A, a, a kde to je? Kde to je? Tady třeba dřevo. Teď, jak funguje celý tenhle systém? Funguje to úplně jednoduše. Vy si nastavíte, sorry, jsem trošku bouchl do mikrofonu, naštěstí už tam mám, už tam mám Pavouka, ty antivibrační, uh, takový držák. To je jedno. Uh, takže, jak to funguje? Vlak je v zastávce a vy, chce, vy chcete, aby dojel do téhle zastávky. Takže musíte to udělat tak, aby ten vlak, po případě, potom už pojede z téhle strany, se mohl ještě vrátit a mohl třeba jet i tady má zpátek dál. Takže, funguje to na tom principu, že vlak vyjede a za pomoci semaforů, který jsou tady. Tak, když vlak vyjede, jede, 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 že jo? A teď zastaví tady, pokud nějaký vlak je v tomhle úseku. Stojí v tomhle úseku nějaký vlak. Takže tenhle vlak zastaví na tomhle místě. Tady čeká, dokud vlak chce na tomhle místě. To si asi může brzo ukázat, protože tenhle, no, asi ne. O, teď mě druhý mobil tady vybruje zase. Zase někdo píše, super. Tak, o, funguje to zase na tom principu, že prostě vlastně tady zastaví vlak a po případě, když tady vlak nestojí, nebo když tady má jenom projíždí, tak vlak jede dál. Takže vlak jede, jede. Teď tady je další semafor, takže když nějaký vlak je v tomhle místě a je někde na téhle týhle, lajně, tak tenhle vlak nemůže jet dál, protože potom by se tady blokovali, že jo? Takže tenhle by přijel semka a pak tady tenhle už by nemohl odjet. Takže tenhle vlak zastaví tady, Díky čemuž potom počká na tenhle vlak, který může jet hezky v klidu dál a jede to takhle dál. Je to schválně uh, dělaný, nevím, že to vysvětluji jako dement, ale je to schválně dělaný pro vlaky, co mají lokomotivu a pak mají dva vagony. Kdybych chtěl udělat větší, tak můžu udělat větší, ale to je pro mě úplně na nic. Takhle to bude lepší. Tak, uh, takže je to designovaný pro dvě lokomotivy. To znamená, může přijet vlak semka, co si brzy můžeme ukázat, protože ten vlak týma pojede. Můžete vidět, že tenhle vlak se rozjel, protože tady už žádná překážka není. Tady můžete vidět, že zase tenhle stojí tady a tenhle jede. Takže úplně easy, žádný obrovský těžký obvod, ale furt, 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 furt je to trvalo dvě hodiny, takže super. No, co? Co teďka uděláme? Uh, potřebuju přivést nějakou, jak to nazvat, potřebuju prostě udělat extrémně moc kolejí. Nějaký zatáčky mám, to je v pohodě. Uh, zastávky mám taky, což spotřebuju ještě teda v tom případě. Potřebuju zařízení uh, těžící, protože potřebuju dneska navést železnici semka dolů, kde uděláme obrovskou výpalovnu, odkud to potom povedeme přes vlak a uh, skrz. Tady můžete ví, jak jsem to plánoval trošku dole, to bylo trošku na nic. Uh, odkud to povedeme přes tenhle ten, uh, tenhle ten úzel, povedeme to sem, takhle okolo tohohle a do Buxka 1000 RS, tam to povedem do té zastávky. Bože, co se tady toto proboha. Takže tam to povedem a jo, co to bude vypadat hustě. Každopádně mě docela zajímá, co je, pořád tam, tam bylo na mapě, že tam je přátelská základna. Protože to by bylo pěkně nemilé, Emile. Jinak, co se týče znečištění, tak jsem na tom teda docela nahovno. Ale poslední dobou přestávám tak trošku vytvářet věci, takže už je to lepší. Jo, tady čověče. Nepřátelé. No tak ty potom vyhladím. A... Já jsem pěkný zmrt, já vím. Takže, co potřebuju? Potřebuju kámen zde. A potřebuju ju, jo určitě želez... teda železo a ocel, ale železo tyč, ty mi kde dělám. Takže si teďka se nesmí rozjet, to mi nebylo dobrý. Tak, dobrý. Takže to mám, to mám. mám žele oceli. Dobrý, dobrý. Snad to půjde. Uh, snad jo, no. Uvidíme. A nebo bych to mohl udělat tak, že to povede semka. A nebo je to vůbec vést tady, protože tady má... A potom můžeme dát až semka, protože odsať by to potom mohlo v klidu se navést semka. Odkaď by to všecko hezky v klidu fungovalo. Jo, to by šlo. Navedeme to semka potom. Tu zastávku. Tak, co potřebuji teda? Potřebuju základní věci a to znamená ocel. Plnou celý, myslím, že se tady někde těžit, až tam někde vzadu jsem si dal těžit šuter, takže s tím snad velký problém nebude, ale uvidím, Já to snám moc dobře. Se tam s tím přestalo těžit, bez tak. A tady potřebuju nabrat nějaký, nějaký tyčky. Tak, a, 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 co bych měl? No počkej, ten klavír, a myslím, že mi začal zvonit telefon, ježiši, kdy jste? Já už tady ty vole magořím. Tak. Jo, dobrý, nechal jsem to tady těžit, mám tady truhlu plnou kámenu. To by se líbilo Salámovi, ten teďka má s kámenem. <laughs> s kamenem, s kamenama, s kamením. A, fakt jako docela slušně, slušný biznis z toho si udělal to tam jede ve Far Cry Primal, pokud jste ještě neviděli, tak se rozjechoukněte. A a a teď teda musíme dolů. Jo. Mašinku u sebe nemám, nemám. A, tam potom navedu jeden tady z těchhle, takže to je v pohodě. Co budu potřebovat dál, budu potřebovat něco ještě. Bude to pro jeden vlak, to znamená, že nebudu potřebovat žádný odbočky, příbočky, rozbočky a takový kraviny, takže by bychom tady prostě udělali takový nějaký takový nějaký odklon. Každopádně tohle mi tady docela ser. Ani nevím vlastně, proč to tady dělám. Nebo proč jsem to tady dělal, protože tohle bylo úplně dementně umístěný místo, protože tady je voda všude. A kdybych to chtěl dělat v té velikosti, jaký to mám teďka na vrchu, tak se to sem ani omylem nevleze, takže... Jo, jsem retard. Heh, <laughs> to mám podepsat. Tak, super. Jinak, kdybyste viděli můj mikrofon teďka, co mám před sebou, to je obrovská mrcha teďka v tuhle chvíli. To je něco strašného. To je, jak ty vole, kdyby před váma stál černoch. To je prostě. Já přesto pomalu nevidím na, na, na to na monitor. Ale jo, je to dobrý, je to dobrý. A co jsem si tak testoval zvuk, tak je dokonce trošku lepší a čistší, takže. Super. To je fajn. Jinak, hrál jsem včera a půl hodiny s Far Cry Primal, protože jsem měl stažených pár procent. A ta hra je kurva dobrá, mě to strašně baví. Já to má půjčený od A to je ty krávo, já jsem si se z toho poseru. Jestli, jestli mě něco bavilo za dlouhou dobu, tak rozhodně to nebyla Far Cry 4, ale teďka Far Cry Primal, jako rozhodně. Far Cry 3 a možná i Far Cry Primal budou prostě moje neskutečně oblíbené hry. Takže super. Já přemýšlím, že bych natočil Far Cry 3, ale zatím nějak se mi do toho nechce. Zvlášť z toho důvodu, že se točí Primal, no a nechtěl bych sem se mu do toho srát s dalším, dalším Far Cry, takže asi tak. já bych to mohl udělat tady tu těžbu, ale dole zase toho víc, takže na no to mrdám. <laughs> Chci, aby to bylo trošku větší, takže. Hlavně štipný je na tom teďka to, že bude potřebovat dost víc materiálu a dost víc všeho. Ne, dobrý, já mám ještě dalších sto něco, tak to je v pohodě, v pohodě. Tak, jinak, zkoumal jsem něco nového, myslím, že ne, ale mohl bych začít konečně příští díle už vyrábět ty třetí vědecké balíčky. Uděláme, uděláme tady ty zdi. Čekám, já už můžu dělat zdi. Ačka, ne, nemůžu. Nebo můžu, ale nikdo to si nevidím. Tak, super. Uh, takže, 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 takže. Takže jsem hrál Far Cry a ty volá se s tou byli stříkaný, to bylo strašný. Tak, chtěl bych to udělat si konečně nějaké lepší oblečej hlavně. Nějaký ten modulární brnění by chtělo. Jo, to by bylo fajn, na to potřebuji ty, pro, ty procesory. které budeme dělat příští díle, protože ty taky potřebuju na, na... vytváření... a vytváření, nyní, ještě takových jiných věcí. <laughs> Tady potřebuju na to, jak budeme dělat v příští díle jo, ty balíčky, tak na to potřebuju ty modrý, myslím teda. Ne, nepotřebuji, potřebuji baterku, tu mám, složitý obvod mám. Píču, mám všecko. To se mi nějak nelíbí. Jako baterky vyrábím, složitý obvody dělám. který překládač, to je jenom překládač, že kterýho mrnu. Mrnu. Tady toto vezmu, to spojím ještě s pár věcma navedu to k modrým, z modrých to vyvedu do zelených, kde přivedu do zelený obvody, ze zelených to jedu tam. Pro boha, příští den bude taková, takový lehký, já se čeká, že to bude těžší, pro boha. Ach jo, tohle co se rád dělat. Uh, jo, tady jsem zapomněl, že chci dělat trošku jinak, protože jsem přišel na to, jak to udělat efektivní a přitom, aby to taky hezky vypadalo. Takže, takhle uděláme jednu A teď by to chtěl... Hello. Možná ještě další. Uh, takhle. Funguje to takhle, že vy takhle mezi to vždycky dáte sloupit. To znamená, že to bude vypadat za prvé hezky. To za prvé. A za druhé. Kdo by to sakra nechtěl mít takhle hezky? <laughs> tak, vlastně to vyvedu takhle sem. Uh, což teda jsem si mohl vzít asi trošku víc z těch, těch pásů. Protože teďka mi to trošku nevychází, ale dobře. Dneska jsme tady hlavně proto, abychom dělali jináčší věci, ne takovýhle kraviny. A hlavně bych chtěl udělat teda ty koleje, tady nějaká těžba, to můžu po případě udělat za kamerou, ale... Koleje to jste ještě neviděli, že jo? Nikde určitě. <laughs> to jsme v to doufám. Tak, co teď potřebuji? Potřebuji semka udělat, udělat kolečko, to znamená, udělal bych ho takhle dole. Dělal bych ho takhle. Ne, počkej, já musím ještě brát potaz to, že tady budou PC, to znamená, potřebu PC. Tady budou takhle od sebe. Ty povedu až úplně dozadu. Jo, super. Tak, ha. tady bude fakt kurevsky hodně, protože. Potom až ty budou modrý, modrý, pásy, tak to bude fakt rychlovka. A, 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 co ještě teda, potřebuji teda ty pásy, no, udělat, ale, nevím, já, nejdejme... <gledanelní> to je ten problém. Každopádně, páně odsaď to povedu, takhle. Když bych to dal trošku vedle, tak možná už bych to mohl potom napojit a, jo, jasně. Tak to dáme v odsaď. Je, to nikoho nebude srát. Tak. Snad teda to nikoho nebude srát. No nicméně, já potřebuji mít to kolečko už někde tady. Takže budu to stavět asi v těchto místech. Protože já potřebuji, ten vlak přijel. Když to bude dole, tak to zase bude lepší. Protože to můžu postavit někde tady, a nikoho to nebude nějak zbytečně... Nebude to nikde překážet. To je ten hlavní základ, co potřebuji udělat. Takže, hodíme to takto. takhle. Teď potřebuju, aby to... Já to udělám takhle jako normální kolečko, to znamená. Koukejte se a učte se. Pokud nevíte, jak na to. Já <tělávám> si se na mě to radši nekopírujte. Jedna vlastní nebezpečí. Tak. Šup. Ne, to se nechtěl zrovna. Tenhle jsem tam fakt dát nechtěl. Tohle nesnáším. Ach jo. Proč to, může, proč to takhle funguje? Tak, dobře. No, teď vezmu zase tyhle. Napojíme Napojíme tak, aby byly Že Jo? To dává smysl. Tak. Takže to napojíme. Stejně, ten jeden mi tady ulítl trošku a zase s těmi ty kole, který se blbě otáčí. Uh, tak. Takže to bychom měli takto. Počkej, tady bych to mohl vzít nahoru, tím pádem bych nemusel potom zbytečně tady dělat kraviny s dalšíma kolojama, nebo s dalšíma pásama hlavně. A v tom případě já to tady musím trošku pře předělat, protože když tak nad tím přemýšlím, tak ono by to muselo vykládat semka nahoru, ty, tu, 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 to železo, takže. A to musím dělat trošku jinak, trošku fikaněji. Takže my to uděláme totiž takto, díky čemuž už nám vznikne tady lajna, tady, to znamená, že jedna lajna povede po tu tady dole. Odkaď to a jsem si trošku připravit, abych viděl, jak to bude vypadat. Tady už se to bude nakládat, to znamená, že to bude takhle, tak bych to mohl dát až nikam. Co a semka, to znamená. Budeme bereme, rád, že tohle je vlak. Přijede vlak sem, to znamená tady bude mít jednu, jeden vagón a pak tady bude mít ten druhý. To znamená, že já to musím si nějak označím. Když mám to stejně, potom budu muset ještě udělat trošku jinak. Když asi nebudu. Můj stačí, že potom seka přijedu tím vlakem a dám ho sem. Oh je, yeah, to dává smysl. A nikam jsem tady se to dal. Tak, takže třeba by to zastavilo tady v tom případě. Takže semka bych dal železniční zastávku. A teď potřebuji už si jenom zajít semka, kdež vezmu zbytek kulejí, plácnu je takhle semka. A, a, a máme to prakticky hotový. Už nic víc dělat nemusím, až na to, že jsem kokot a zase se to dosrá. <laughs> Samozřejmě já taky nejsem neomělný, že jo, to je tak, když prostě něco držíte dlouho a to hodně divně. No prostě, když děláte karaviny a nedáváte pozor, kde, kam co stavíte. Tohle by se stalo českým dráhám, tak... jo, tak se asi nic Spoždění mají tak jako tak, takže to je vlastně jedno. Dobře, tak, konec, konec zadávání na český dráhy. Teď potřebuju, nepotřebuju, ale chtěl bych to sem krát, takhle. Čekaj, ty Tak, tak. Doplňovat vlastně se to bude na vrchu, to znamená, že tady to nemá žádný nějaký výraznější smysl. Co by mělo smysl, by bylo tady udělat něco zajímavého, ale... Nebo dát si semka vlak a dojet si na tam na tu stranu, ale to je takový trošku těžší. Tak, jmenuje se to Jordán, ježiš, to je jméno. To je strašné toto. Ty dnešní lidi, ach jo. Je to smutný. Takže na nahoru, to bude 4. Ježíši Kriste, že já jsem si to nedal ty vole tady, ty na to horní, horní tutu. Ale já zase chci, protože tady to bude různě potom odbočovat, ten vlak bude to dávat do různých věcí, to znamená, že potom to bude tady, tak bude takový, takový ten konec už. Dalo by se říct, ale to bude prostě ve chvíli, kdy dole už budu to mít fakt brutálně moc. Budu to mít prostě hrozně moc. Tak tady, tady uděláme různé odbočky, pobočky a takové věci. A bude to hustý, bude to fakt hustý, bude to... Bude to je brutál, bude to úplně brutální. To brutální, jak když ten kluk se tam leží na, na zádech a dělá si... A já nevím, co tam vlastně dělal. Prostě dělá si tam kraviny nějaký, že se furt ze strany na strany naklání a myslí si, že je to strašně brutál. Jo, takový cvičení je nejlepší. Prostě já to dělat takhle, abych to mohl udělat tím způsobem, jak jsem to udělal dole, což je ten nejlepší způsob, a asi nejlehčí. Takže jenom to musím nějak udělat, aby to bylo na rovno. Jo, tak to. Ty nevím, leze se to semka, snad jo. A jo, to semka vleze v pohodě. Ale to tady teda bude takový trošku vodržku, ale jo, je to tady. Teďka potřebuji ještě jeden. Aha. Tak. Tak, tak, tak. teďka ta, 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 ta. bych to třeba, ale to připadat sem a odsuť, odsuť sem, takže mi to vznikne takto, teďka tady mám to musím navést, spojit, spojit, tak, a takhle, haha, ha. ještě tady, ne, dobrý. Takže to už jsem měl, vypadá to teda zajímavě, Hlavně takhle budu asi dělat všechny ty zastávky, protože ono to vypadá líp a ten vlak, co na tom přijede, tak se může otočit ještě třeba 20krát a pak třeba se rozjet nebo může takhle otočit se a zase jet zpátky. Jo, je to, je to mnoho účelové. <laughs> jo, je to skvělý. Takže, šupnám to semka. To znamená, to potřebuji dát aspoň sem. Jo, tady tohle si nevšímejte, to tady, tady jednoho krásného dne možná vezmu šutrama nebo něčím z zbarikáduju. Zatím to teda nějak nevidím, protože. No, a jednoho dne to určitě nějak řešíme. Fám, že vývojáři přidají třeba tunely pro pro vlaky, protože to by bylo hustý. Ale, co teďka potřebuju? Potřebuju vědět, co je tu zastávku. Deli SK, to znamená nějaký Slovák, tady přispěl na vývoj hry a. a je to super. hele. Deli, přidáš Deli a Jordán bam, Bobam, Bamboum. Takže on pojede semka. Můžete vidět, samozřejmě, že jo. Teď přijede. Já si nastoupím. A teď pojedeme do Jordan Green. Bl -bl -bl -bl. Tak, jedem. Tak, asi můžete vidět, že... Jasně, protože dole já vůl nechal ten Podělený onen, ty vole. Ten jeden, jeden vagon, jo. Takže bude to vypadat so celá nějak takhle prostě vláček, pokud nikdo ještě neviděl, tak vypadá... Úh, brzdi! Tak, vypadá nějak takhle, ten vláček. Tak, já zase tam mohl zajít a nechat si tam vytvořit nějaký věci, že? Dobře, to je jedno, jsem to po cestě, ale co říká potřebu udělat, je navést elektriku. To znamená, my to budeme přes tyhle dlouhý, Protože jsou dlouhý, to už asi nasvědčuje tomu, že to asi k něčemu bude, že? Že kdybych to teď měl dělat nové přes ty normální, kdybych měl asi jebné, jako... Že ty normální dřevěný sloupy. Což jsem se díval, že je moc na dřevěný sloupy, ale... To mě tak nějak jako moc nezaujal. Protože ty sloupy sice jo, jsou trošku na další vzdálenost ještě, ale... Ale nějak mě to nevzrušuje. Mít to tady... Už teďka zajímá mám modu jak sráno, takže každý, kdo přijde a kouká se na to, tak si říká, ty vole, co to hraje, pro a to je experimentálné, ne, není. Jo, je <laughs> ta smutný. To je tak, když už ve hře je tolik věcí, které jste viděli 20 krát ale já tady dělám furt něco nového s modama. Každý díl, každý nový mod, ty jo. Proč ne, že? No, dobře, tak, hele. Už to tam skoro bude. Doufám. Tak, ale. hele. hele vidím konec. Tak. Teďka můžete vidět, že já to asi udělám tak, že to tady, tady tohle bude sice, ale trošku jinak to udělám, protože... Já to tady fakt nechci, aby to... Jako dobrý, je to nezávislý na energii, ale to asi tak všechno. Vypadá to pěkně, vypadá to jako fakt vlaková stanice, ale... Nevím no. Je to asi jak trošku hovnu tady stavě takovéhle věci, takže to můžu kyně vzít a šoupnout do prdele. A to je dobrý, aspoň se to nerozjelo, to je dobrý. Každopádně, takhle bych to asi nechal, no, ono to vypadá docela dobře. Až teda na to, že tady je takhle místo, ale... No a to je v pohodě. Potom ono to bude svítit v noci, že? Tak ono to bude, bude úžasný přímo. A tak, semka, odsaď to odstraníme, dáme semka takhle jeden. Jo, to bude dobrý, to bude vypadat docela dobře. Buďme, v chtěme k sobě, upřímný, nebude to vypadat zase tak dobře, ale jo, dá se to. Zase tak strašný to nebude. Tak, co teď potřebuju? Potřebuju se vrátit a ukázat vám, tady někde to postavíme, tady na vrchu bych to postavil asi. Tak vláček přijel. Potom se ještě vrátíme, vrátíme dolů. S pásama a takovýma věcma. Takže já vám asi ukážu, jak funguje tenhle mod na tu hlínu. Funguje docela jednoduše. Prostě plácnete a máte. No, nicméně, já potřebuji teďka udělat teda uh, automatickou výrobu stromů, což uh, asi, když to takhle řeknu, tak to zní trošku šíleně. Ovšem na druhou stranu to je úplně perfektní, protože nebudu muset kácet stromy. Už neříkám, že nebudu kácet, samozřejmě budu, ale zase budu moct to využít, ten moc, což je skvělý. Tak, teďka potřebuji se tenhle ten základní, základní a základní. Ano, furt jsem se ještě nekoukal, jak se sakra dělá, jak se to pořád dělá automaticky. Jsem na svině, Uh, tak, teď potřebuju udělat uh, výrobu stromů. To znamená, uděláme taky perpetu mobíle. OK, uděláme tak. Takže, uděláme to takhle pod to. Uděláme dva. Uděláme dva od sebe, tak aby to taky trošku vypadalo tady s tímhle. Tak. Mezi to, šoupneme jeden tenhle jeden tady ten, tady ten ten. <laughs> Mezi tím šesti můžeme vést takto elektriku. Což je super, protože... Jo, je to skvělý. Tak, teďka teda potřebuju určitě udělat toto, že přivedu... Odsuď, odsuď a odsuď to povedu zase sem. To znamená, potřebuju určitě něco, něco zajímavého. To znamená, potřebuju Potřebuji železo. To je asi takový základ, když chcete něco stavět. Já si nějaký tyhle, že se mi nechce chodit dolů, až by to bylo docela jednodušší docela trošku. Tak, steerou shoupnu, a jak to vypadá, je, jo, vlastně já to tady nemůžu dělat. Takže musím si nechat vyrábět tady, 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 to, nemůžu dělat tady v tomhle, že? Nebo můžu? Ačkej, kde to vůbec je? Tady. Jo, sapling, tady, třel toto. To jak Minecraft, ty vole, už, už mám takový pocit, že ty hrajou Minecraft, víš, jo. Uh, jo. Tak, sem, to znamená, odsaď to povedu. A uh, ne, to bych mohl postavit, bych to postavit celý trošku níž, tak by to možná bylo ještě lepší, ale... Je to v tu chvíli nedošlo. Už to postavím až sem, to bude lepší, asi bych řekl. Tak. Takže, by potřeba dát přívod. A odvod. To z... Já vím, že to divně, ale... Bude to fungovat, věřte mi. Musí. Já budu velmi nasrán. Tak, teďka to odstraníme. Uh, teď, odsaď. Uh, potřebuju, aby to vedlo až... sem. Odkaď to povedu dovnitř. Takže. Funguje to na tom principu, opět vysvětlu, moje vysvětlování, level ty vole, nevím co, uh, že bude to fungovat prostě tak, že vy tady vytvoříte dřevo. Dřevo vezme tenhle, pojede to sem, vytvoří se sapling ze dřeva, sapling se vezme, nebo víc saplingů, ono jich bude trošku víc, a odsaď se to vede sem. To znamená, že z jednoho saplingu, který bude tady, budete mít ve skutečnosti nakonec x x dalších. Což je skvělý. A funguje to. to k tomu bych řekl asi. Funguje to, je to úžasný. Uh, tak, to tak, dobře, toto bych měl. Počkej, no, na takhle. Tak, teď potřebuji ještě jeden červený. kde je Já vás jsem ještě na výkraftě, tak. A, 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 hop, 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 hop. Tyva, já se takový génius, to je strašný. Já se sám sebe bojím, tě, vždycky si kouknu zrcadla a říkám si, co dneska provedu, asi. E, jo, teď potřebuji to se tenhle. Tenhle, a teď to musím nějak navést zase. O, takže šup. Teď podsuď, potřebuji, aby to vedlo. Teď to tady mám, no to vede až teď k tomu, že? Takhle. Tak. A ještě budu potřebovat asi jeden, určitě bych řekl. Ten, ten červený, takže ho vykraftíme. semka šoupne takhle vždycky. Jeden. Jedno toto, jeden ten sloup a máme prakticky hotovo. Teď potřebu semka šoupnout, kde to mám, tady saplingy. Takže můžete vidět, že ty saplingy jdou semka. My ještě potřebujeme vodu přivést. Což je taková další trošku nezbytná věc, po případě, že něco kolonizujete, po případě, když něco děláte. Takže potřebujeme vodu, to znamená, vezmeme tady odsaď. Takhle dva. Teď vezmu ještě to, to spojím. A přivedeme to tam těma podzemníma trubkama, protože za prvé chci, aby se tady dalo chodit, a za druhé nechci, aby to vypadalo tak trošku blbě. Že to vedeme takto Teď tady to spojím Tady to spojím a tady to spojím Takže se bude dát krásně chodit a všechno bude úžasný A a a mělo by se to vytvářet Jo vyrábí se to, takže jo, máme farmu na, na stromy Vypadá to hodně velice a vypadá to taky že to bude možná i fungovat, jej To by bylo super kdyby to tak fungovalo, ale nebude Jo, stává se. A, tak, teďka potřebuji, on teď dřebu, někde dole, že tady dřevo někdo doleže, tady, ha, haha. Ha, ha, tak. A teďka musím, aby se někdo točím, teda, že se ty jsme šli? Ty tak se z tři čtvrtě hodiny bych řekl. Dobrý, já myslím, že dneska už by to stačilo. Já si tady za kamerou udělám některé věci a příští díle teda uděláme konečně, někde je to dřevo, tady. Uh, my jsme se teda konečně vydali na Na výrobu těch modrých balíčků, takže jo Tak jo, to by pro všechno stačilo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak rozhodně potěší like Určitě potěší i odběr, pokud ještě nemáte Sdílejte, dejte nějaký hezký koment A já nevím <laughs> Já se s vámi asi, na vás budu těšit další dalšího videa Takže jo Do té doby, než Vidíte další video, se s vámi zatím loučím Tak jo Mějte se hezky a zatím čau čau.